just clap. Správné držení hokejky. U horní ruky by to mělo být tak, že špunt končí s malinkou hranou. Když ho necháte koukat ven, nedokážete dobře uvolnit zápěstí. Když je pak moc zalezli, zase neudržíte hokejku. To znamená s malinkou hranou maximálně centimetr ven. Pokud si představíte tady hodiny, tak správné držení hokejky by mělo být v půl druhý. To znamená, ta čára, ta jedle, kterou máte, nebo půlka dlaně, by měla být v půl druhý u leváku. A půl jedenáctý u praváku. Třetí důležitá věc je, u té hokejky je důležitý, aby byla prodloužením té tyče. To znamená, není někde tady zalomená, a až po loket je to prodloužení tyče. I v tomhle směru, i v tomhle směru. Diskuze na téma prst venku nebo schovaný není podstatný. Já osobně hraju s prstem venku, ale spousta hráčů, který tam ten prst nemají. A je to jedno, tam jde spíš o cit. A důležitý je, aby vám ta hokejka sedla v té ruce, která tady. Orientace spodní ruky je důležitá, a to pro techniku, pro střelbu tahem, pro střelbu příklepem výš. 10-15 čísel od konce omotávky. Můžete s ním pracovat, je to jedno. Pro střelu golfem se drží na konci. A z toho vychází chyby, které máme. Nad hmatem dost často neuneseme tu hokejku. Pod hmatem nebo nějakým způsobem zalomíme tu ruku, to znamená, já tomu říkám pařátek. Nebo druhý pařátek. To jsou chyby, které jsou dost zásadní pro to, aby jsme dokázali držet hokejku. Tip 1. Do správné pozice s tou hokejkou se dostanete tak, že hokejku natáhnete i ruku, ukazujete směrem, kam chcete, to znamená dopředu. Správně snížíte to těžiště, super, položíte hokejku na zem, pokrčíte loket a máte to ve správné pozici. Před sebou nebo z boku je to jedno, tady odsaď dál je to rovný. Tip číslo 2. Je možný držet hokejku nad hmatem, ale pouze při freestylu. Pak je potřeba loket dát hodně nahoru. Tip číslo 3. Pokud máte pařátek, to ohnutí, dejte loket nahoru, srovná se vám to. Dost často to symbolizuje to, že ta hokejka je delší, než potřebujete, ale zvládnout se to dá. To znamená, radši, než ohybat ruku tady, vyndejte loket ven. Poslední tip. Pokud na tu hokejku nemáte sílu, udělejte si takovýhle jednoduchý udělátko. Ze starý hokejky zlomený, provázek, litr a půl flaška, 2 litry flaška, je to na vás závaží. Ruce před sebe a namotáváte. Na jednu stranu můžeme namotávat, na druhou stranu až nahoru. Posílíte svaly předloktí, to je docela dřina. Namotávám. Hodně dotazuje na to, proč nepoužívat kroužek, ten mačkací. Tohle je jednodušší, protože vidíte, že víc pracuje to zápěstí. Když mačkáte, tak je to trošku ošlachy a zpevní se sice zápěstí, ale nemáte ho rozejbaný. Tady u toho posilujete všechno. To znamená, můj tip je tenhle ten. Domácí úkol. Domácí úkol je jednoduchý, kdo zvládne dribbling jednou rukou, natočte se u toho na video, ať to vidíte, jestli je to stejný, při snížením těžišti jednou rukou a mělo by být tohle v rovině. To znamená hokejka, prodloužení ruky je hokejka. Kdo to zvládne, měl by potom udělat tohleto, to znamená nesvírám tu ruku, jenom ji odrážím. Kdo to zvládne, by měl už zvládnout potom dribbling normální. Dobrý je s dvěma, třema prstama jenom si driblovat. To znamená domácí úkol číslo 1, jednou rukou, 2 s přikládáním, 3 s dvěma, třema prstama. Výborně. Teďka tu druhou ruku k tomu, to je druhý domácí úkol. Skvělý. Super.
just clap. Clap, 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 clap.